Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve které vám já, Matěj Dubský, provedu ukázkou karet, které nám přišly buď na prodej, nebo na přeprodej, nebo mě osobně do sbírky. Dnes tu máme karty ale na prodej a na přeprodej zároveň. Už se mi to tady kupí, je toho opravdu hodně. Sledujte web. Nestíháme všechno ani natáčet, jak to přidáváme, tak abychom dodrželi nějaké termíny od toho, co nám ty karty přijdou. Tematicky jsem si nachystal série Black, Black Diamond a k tomu Prime, Panini Prime, jsou takové tmavé série, jsou tam nějaké SPX, řekneme si proč. Mám tu dvě podpisovky, které se mi sem tematicky úplně nehodí, ale úplně nechci oddalovat jejich zveřejnění. A zase škoda je neukázat na video, tak si dáme dvě karty ze série Upper Deck Chronology, na které bývají většinou legendy. A tady legenda Rangers, Ed Jacomin, brankář, krásný podpis legendárního brankáře Rangers. A pod tím některým z nás už blížší jméno, a to je Chronology Timeless. Jak se jmenuje? Timeless Memories, jsem chtěl říct Canvas, Timeless Memories to jsou, a jsou také canvasové, a na ní Ron Hextall, nádherná karta, opravdu krásná, tak tyhle dvě krasavice jsem nacpal mezi Diamondy, Blacky a Primy, a jdeme už na ty karty, co jsem si nachystal. Mám tu sérii Prime, nakoupoval jsem od jednoho prodejce ze Švédska, kdy končili aukce za celkem super ceny, tak jsem přihodil na co nejvíce karet to šlo. Tak a vyhrál jsem tyto karty Tyler Seguin, Prime 13, tohle je 12-13 tuším, nebo 12-13, a to je Silver Spectrum 2 z 10. Má úplně malinko a bílou hranku nahoře a trošku rožek, ale nic hroznýho na to, v jakém stavu kolikrát ty primy byly. A také jsem vyhrál tohle snad ještě v lepším stavu, nebo nevidím žádný problém, takhle na jeho 4 z 5, to je Gold Spectrum Tylera Seguina. Byly tam samé desítkové karty, takže tady Prime, Rocky Prime Signatures, Ryan Spooner. Ten vlastně vypadal v Bostonu velice dobře a je to vlastně taky Spectrum 9 z 10, a byl chvilku i u nás a pak už se mu tolik nedařil, ani nevím, kde skončil teďka, přiznám, takže ale desítková podpisovka a Hard Sign z Primu, Boston je populární. Tak další desítková podpisovka a to je Prime Signature Trios a je to 2 z 10 a jsou na ní hráči Dallas Stars, konkrétně Scott Greeny, Riley Smith a asi nejsilnější jméno z těch tří a Brandon Dillon. 2 z 10 taky a vlastně paralelka a další desítková podpisovka a to jsou dva dobří obránci, aktuální kapitán Rangers, Jacob Trouba a Dougie Hamilton. 4 z 10, nádherný podpisy. Pak tu mám vyšší limity a ty jsem si nechal nakonec. A to je Showcase Swatches, a je to vlastně, a tady to je plast, jak to vidíte, a pod tím je vlastně ještě takový průhledný obrázek Tuki Raska a pod tím je teprve celá a vlastně memo schovaný ten kus dresu. A 23 z 25 má lehce bílý roh, budu psát prodejci, protože jsem měl ty karty nacpané v tenkých slívech a myslím si, že na některých se to projevilo, tohle přesně by udělal ten tenký slív, kdybyste ho vlastně dali z téhle strany. A to je to stejné, když se tady takovýhle karty snaží někdo nacpat do alba, prostě to poškodíte, jo. A jeden z nejhezčích kousků, co jsem pořídil, to nebyl v aukci, ale formou kup teď. A v aukci měl ještě jiný ten to logo. A to šlo o dost víc, než tohle přitom bylo s vyšším limitem. Nevím, jestli to bylo vlastně to základní logo Bostonu. A tady je Prime Colors Patch. Je to vlastně to alternativní logo Bostonu.
A je to tam David Krejčí, 8 z 25. A já jsem právě, když jsem tuhle kartu přidával, jsem si dělal, že už jsme jednu měli. Měli jsme vlastně tu úplně část vlevo, ale byla na černém dresu. Logo bylo stejné, ale na černém dresu, tak je možné, že existuje více variant. Vlastně žlutý a černý, kdybyste nějaký viděli, dejte vědět. A o tuhle kartu už se několik z vás se na ní ptalo a na sociálních sítích, protože jsem ji zveřejnil v příběhu a uvidím, co s ní udělám, jestli ji dám za pevnou cenu nebo tím, že o ní velký zájem dám do aukce. Tak, to jsou tedy Prime a přejdeme na Upper Deck z Panini. A přejdeme na Upper Deck a mám tu dvě UD Black. Těch karet UD Black bude s tímto videem přidáno do nabídky více. Vybral jsem jen opravdu výběr a tady legendární útočníci. Nejdřív Dave Taylor, legenda Los Angeles Kings a potom teda další Boston a to Cam Neely. Nádherné hard signed podpisy, tyhle pro penmanship jsou super. To je 16-17 Upper Deck Black, to ještě vycházelo samostatně. A taky ty karty jsou dosti náchylné a tyhle jsou v suprovém stavu, takže velká radost. A ten Kim Neely mi přišel z checkoutu a ten Dave Taylor je z přeprodeje. Takže Neely ho už vyřazuju z videa, které ještě pro vás chystám z toho, co mi přišlo z checkoutu. A pak mám video, které by mělo být z toho, co přišlo vlastně z Ameriky. A tam bude hlavně z obálek a to, co bude z checkoutu, bude pak samostatné video. Nějaký výběr, tam těch karot bylo hodně. Pak tu mám tuhle krasavici a další. A další Philadelphia Flyers, a to je Pride of Nation. Vidíte, že na kartě je napsáno UD Black 2021, ale tyhle karty už nevychází samostatně a vychází právě, a jak jsem hovořil o SPX, tak vychází právě v sérii SPX, což si myslím, že je trošku škoda. A nicméně nádherná karta Pride of the Nation. Manufaktura americké vlajky tady vůbec nevadí, spíš naopak. A handsign podpis Johna Leclerca, dáme tady Gronu Hextallovi, teď zaspomínáme na 90ky z Philadelphia. A právě když už jsem vzal SPX, tak se nám tady vejde hráč, který teď bude mít několik karet, a to je Nikolaj Ehlers, dánský útočník. A tady SPX Impressions podpis. A Obsidian Script, taky z SPX, ale je to zase Black, nádherný karty. Acetate jsou vlastně poplastovaný, jo, že ta horní vrstva je plast a je na tom takovýhle krásný podpis. A teďka tři kapky, když už tu máme toho Ehlerse. A takže tady signature materiál z kapu, takže patch auto a dvě brilliance. Ne, pardon, jedna brilliance a jedna enshrinement, to nikdy nemůžu vyslovit. A takže dva tyhle nádherný handsign podpisy. Celkově vlastně pět podpisů Ehlerse a tím nekončíme. To vlastně od Honzila Štůvky, který rozpustil jeho vedlejší sbírku. Takhle vypadá vedlejší sbírka a u Honzila Štůvky. Tak a tady je právě série, na kterou teďka přejdeme, a to Black Diamond. Tady konkrétně Gemography a z roku 2018-19. A my jsme Black Diamond, kromě toho, že jsme rozbalovali a boxe mohli vidět samozřejmě na našem YouTube, jsme měli i pozici u Top 4 Collectorsu Martina Šupiny a vzal jsem tam Nashville, protože mi přišlo, že tam má nenápadný nováčky a vlastně z caseu jsme vytáhli hned tři podpisovky, a to konkrétně Davida Ference na Rocky James Auto do 199, 198, předposlední. A opět Davida Ference Diamond Futures do 99. A jedinou nevýhodou té série nebo toho breaku, ne pro nás samozřejmě, ale celkově, bylo to, že vlastně tyhle dvě karty byly v jednom boxu, což je podle mě špatně. A pokud byste tam měli samozřejmě Zígra se, tak vám to nevadí, ale jinak si myslím, že takhle by se to dělat nemělo. A třetí karta, asi nejlepší, hlavně kvůli jménu a nováček, který mě lákal nejvíce, a to je Filip Tomasino a tady Rocky Sparkling Scripts. Krásná karta. A pak tu máme tři karty právě od Martina Šupiny na přeprodej. Dvakrát Edmonton,
Diamond Leagues insert do 249, bohužel má takhle ťuklý rožek, to je prostě, když ten box stojí 8000, tak se stane, stávat by se to ale nemělo, vlastně mám srandu, takový karty z tohohle boxu by měly být tip-top, což se bohužel nedá říct ani o těch dvou, které následují teďka, tady máme vlastně takovou manufakturu Cup Winners Patches, je to prostě insert, ani nevím, co to je za materiál, je to takové matné, nechci na to moc šahat, a 25 ze 49 Grand Fuhr, a právě i ten, ty rožky, no, má prostě, jak jsou ty karty tlusté a černé, tak to a trpí, bohužel, a trpí i tahle karta, která si myslím, že dosti drahá, a to je Jeremy Swayman Black Diamond Relic Rockies. Nevím, jestli to rubí teďka, jsou tam vlastně dva kamínky, 28 ze 49, co jsme se dívali, tak se ta takováhle karta, jo, ze zadu vypadá superově, a tady trochu ze předu, jo, přidám fotku ještě, ono kolikrát to vypadá na fotce, ale hůř než ve skutečnosti a i na videu, jinak ten stav je celkem v pohodě, ale prostě to není 100%. A karta se prodala za nějakých $600, uvidíme, jak se bude pohybovat, jak je na ceně Martin u nás na webu, každopádně jsem strašně rád, že tam další takovouhle kartu budeme mít. Tak to je z dnešního showtelu vše. No, ty karty, které jste tady viděli spolu s dalšími ze série Black Diamond, Prime, nějaké SPX, možná hlavně Black Diamond, se objeví s tímto videem na webu. Ty, co jsou na přeprodej, tak mějte trpělivost, tam vlastně po zveřejnění a teprve dostanou oznámení a přeprodávající, až pak ty karty na ceně, pokud nejsou zrovna u počítače, tak to může trvat nic. Nicméně můžete poslat nabídku. My si dáme soutěž, kdy soutěžíme v každém videu, a můžete vlastně odpovídat na dotaz a soutěžíme po celý měsíc a hlasy se vám sčítají. Odpovíte na můj dotaz a zařadíte se do slosování a tento měsíc soutěžíme o tenhle box Pacific Adrenaline 2002 Hobby. Moje dnešní soutěžní otázka zní, jestli by Upper Deck Black měly vycházet jako samostatná série, nebo jestli mají zůstat v SPX. Série samotná vypadá super. Máme tu Black Diamond, které jsou dosti podobné, i když, co se týče, jste mohli vidět ty podpisy z těch Blacků, vypadají lépe, hlavně jsou hard sign. Ta otázka, jak by pak vypadaly SPX bez těch Black, si myslím, že by byly dosti slabé, těžko říct. Nicméně nejsem moc fanda těch vkládaných sérií, tak dejte vidět váš názor, jestli byste byli rádi, kdyby UD Black vycházeli samostatně. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, těch showtelů teď bude více, protože těch karet přišlo opravdu mnoho a čeká nás i nějaké rozbalování. Natáčel jsem Safe Help, český produkt brankářský, a v pondělí by nám měli dorazit MVPčka, takže bude i takováhle rozbalovačka. To je teda vše, mějte se krásně, ahoj.